Hlavní spaská věž moskevského Kremlu, spojující historický areál Kremlu s Rudým náměstím, se během letošního léta změnila. Nad branou byla odhalena restaurovaná ikona Spasitele, o jejíž existenci neměl po 80 let nikdo ani tušení. A brzy uslyší Moskvané obnovené odbíjení slavného kremelského orloje, který se nachází na této věži. Aby bylo dosaženo právě toho znění, které lidé poznají, musí být práce vykonána velice kvalitně. Obnovená varianta hymny Ruska, kterou slyšíme ze Spaské věže 4krát za den, o půlnoci a pak každých 6 hodin, je už hotová. Ocenit to můžete přímo teď, když si poslechnete ukázku z generální zkoušky.